Ostrava, ústřední autobusové nádraží. Příští zastávka, Ostrava, Vítkovice, Dolní Vítkovice. Ostrava, Vítkovice, Dolní Vítkovice. Příští zastávka, Ostrava, Vítkovice, Český dům Místecká. Zastávka je na znamení. Ostrava, Vítkovice, Český dům Místecká. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Ostrava, Vítkovice, Důl Jeremenko. Ostrava, Vítkovice, Důl Jeremenko. Příští zastávka, Ostrava, Hrabůvka, Dřevo, Prodej. Ostrava, Hrabůvka, Dřevo, Prodej. Příští zastávka, Ostrava, Hrabůvka, Benzina. Ostrava, Hrabůvka, Benzina. Příští zastávka, Paskov, rozcestí dolů. Zastávka je na znamení. Paskov, rozcestí dolů. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Paskov, odchod. Zastávka je na znamení. Paskov, odchod. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Paskov, u Hřbitova. Zastávka je na znamení. Paskov, u Hřbitova. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Paskov, autoopravna. Zastávka je na znamení. Paskov, autoopravna. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Paskov, biocel. Zastávka je na znamení. Paskov, biocel. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Žabeň, Střed. Zastávka je na znamení. Žabeň, Střed. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Zvědnov, Důl Staříč 1. Zastávka je na znamení. Zvědnov, Důl Staříč 1. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Zvědnov, restaurace pod Šimlem. Zastávka je na znamení. Zvědnov, restaurace pod Šimlem. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Zvědnov, Husinec. Zvědnov, Husinec. Příští zastávka, Zvědnov, ČSAD. Zvědnov, ČSAD. Příští zastávka, Místek, Anenská. Místek, Anenská. Příští zastávka, Místek, kino Petra Bezruče. Místek, kino Petra Bezruče. Příští zastávka, Místek, Podpuklí. Místek, Podpuklí. Příští zastávka, Místek, Velkovická. Zastávka je na znamení.
Valkovická. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Místek, Místecký les. Zastávka je na znamení. Místek, Místecký les. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Valkovice, Stará cesta. Zastávka je na znamení. Valkovice, Stará cesta. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Valkovice, transformátor. Zastávka je na znamení. Zastávka Valkovice, restaurace u Tomisu. Valkovice, restaurace u Tomisu. Příští zastávka Valkovice, restaurace u kuchařů. Zastávka je na znamení. Je na znamení. Příští zastávka Valkovice, rozhraní. Zastávka je na znamení. Valkovice, rozhraní. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Valkovice, Table. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Valkovice, transformátor. Zastávka je na znamení. Valkovice, transformátor. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Kozlovice, Vila. Příští zastávka Kozlovice, Střed. Kozlovice, Střed. Příští zastávka Kozlovice, Váhy. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Kozlovice u kříže. Zastávka je na znamení. Kozlovice u kříže. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Kozlovice na kopci. Zastávka je na znamení. Kozlovice na kopci. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Tichá u Pedance. Tichá u
Sedance. Příští zastávka Tichá restaurace Vojtství. Tichá restaurace Vojtství. Příští zastávka Frenštát pod Radohoštěm u škol. Frenštát pod Radohoštěm u škol. Příští zastávka Frenštát pod Radohoštěm sídliště. Frenštát pod Radohoštěm sídliště. Příští zastávka Frenštát pod Radohoštěm restaurace Sibérie. Frenštát pod Radohoštěm restaurace Sibérie. Příští zastávka Trojanovice restaurace Upačů. Zastávka je na znamení. Trojanovice restaurace Upačů. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Trojanovice pod Kozincem. Zastávka je na znamení. Trojanovice pod Kozincem. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Trojanovice na Pindury. Zastávka je na znamení. Trojanovice na Pindury. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm pod Pindurí. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm pod Pindurí. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm u Jánoštíků. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm u Jánoštíků. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm Kopeček. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm Kopeček. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm Horní Paseky Kříže. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm Horní Paseky Kříže. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm restaurace Aeroplánu. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm restaurace Aeroplánu. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm knihovna. Zastávka je na znamení. Rožnov pod Radohoštěm knihovna. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Rožnov pod Radohoštěm